Adventní koncerty jsou už tradičním dárkem radnice městské části Praha 2 svým občanům. Ten poslední z letošní série přitom proběhl poprvé právě tady v kostele svaté Ludmily na náměstí Míru. My jsme postupně vystřídali sérii i jiných dalších kostelů v Praze 2. Snažíme se postupně přicházet do všech kostelů, kromě jiného tuto kulturu a kostely a památky propagujeme i v sérii publikací. A svatá Ludmila má příští rok vlastně takové jubileum, protože základní kámen tohoto kostela byl položen 1888, takže do té série osmičkových výročí v příštím roce přibude i toto výročí založení kostela svaté Ludmily. Adventní koncerty v kostelích, které letos pořádala městská část Praha 2, probíhaly každý čtvrtek už od 7. prosince. Kromě klasických děl hudebního baroka se v nich návštěvníci mohli zaposlouchat i do lidových písní a skladeb současných autorů. Hudba je takovým ideálním pojítkem, jak se říká, mezi zemí a nebem. Johann Sebastian Bach údajně jednomu ze svých přátel, když mu věnoval nějakou skladbu, tak mu napsal, co ze srdce vyšlo, ať k srdci dojde. Hudba je vlastně takovou božskou řečí. Takže koncert je v podstatě jakoby zpřítomněním toho, co je možno zaslechnout v těch kůrech nebeských, ke kterými vlastně jednou chceme všichni snad dospět. Většinou ty adventní koncerty vlastně mají uvést lidi do nějaké té vánoční atmosféry, respektive sklidnit. Důležité je sklidnit. Koncert je prostor, kde můžeme přemýšlet, kde se vlastně můžeme nechat omývat tím, co slyšíme. A v době předvánoční samozřejmě je to i takový dárek pro naše spoluobčany k Vánocům. Adventní koncert, který proběhl v kostele svaté Ludmily na náměstí Míru, dokonale umocnil atmosféru očekávání zrození a naděje. Milan Řepka, Televize Praha.